Je čas vystoupit na scénu. Není úniku. Bedlivě sleduj. To je krása. Přesně tam jsem je chtěla. Překvapila jsem tě? Já, oh, já, oh, já, oh, já, oh. A teď ti ukážu trik, při kterém nechám zmizet tvůj ukazatel života. Lhaní tvoří asi 95% toho, co dělám. <tějí> Kam teď? Jen čáry a kouzla. Trpělivost vyvolávači. Jsi docela šibal, víš to? Víš to jistě? Věř mi klasické odvedení pozornosti. Vzhled může klamat. Co pak bych chtěl hala? Uh, yeah. uh, uh. ha, yeah. ha, ha. Na chvilku se mi zdálo, že jsem se zapotila.